Oblíbený diskoples zahájil plesovou sezónu v Bělé. Máme první ročník diskoplesu v obci Bělá. Opavský DJ věděl, jakou hitovku pustit, aby udržel zábavu v plném proudu. Hraje u nás známý disc jockey Milan Martinek z Opavy, který už loni nás zaujal svou produkci, takže jsme se hodně těšili i na jeho vystoupení. Vrcholem letošního plesu bylo vystoupení oblíbené zpěvačky, matadorky českého hudebního nebe. Náš čestný občan přizval na tento ples československou celebritu paní Helenku Vondráčkovou. Samozřejmě, že uslyší publikum to, co slyšet asi chce a co zná hlavně, takže to budou ty moje největší hity. Protože bude v nějaké Bělé, ale Bělá se rozrůstá, takže... My tady jdeme hlavně kvůli ní, celý život se těším na to, že jí potkám vlaj. No je to super, absolutně bomba, jako... Necháme se překvapit a těšíme se. No je skvělé, že se lidi sejdou, že jsou spolu, že se baví, že tančí, že nás zpívají a... Před léty jsem začal taky farní ples v Malé Morávce, tak se těším, že třeba se tady sejdeme jednou i na farním plese. No, jsme velice překvapení, že Bělá dokázala zorganizovat takový ples, takže gratulujeme starostovi. Je to úžasné, úžasná atmosféra, skvělí lidi a těšíme se hlavně na Helenku Vondráčkovou, tak snad nás nesklame. Vyzdobený sál byl zaplněn do posledního místa a parket se prohýval pod náporem tanečníků. Mám z toho samozřejmě radost, že tak malá vesnice může být vlastně organizátorem tak zajímavé akce a věřte, že nás to všechny moc a moc těší a dnešní noc bude dlouhá. Sále to hučelo smíchem a dýchalo přátelskou atmosférou. Pro všechny plesající bylo připraveno mnoho dobrého k pití a další laskominy. Na plesající čekala bohatá tombola, jejíž lístky byly i hned vyprodány. Obrovská tombola, díky sponzorům, je se na co těšit. Věřím, že minimálně každý z nás něco vyhraje. Letošní ples v Bělé byl vrcholnou akcí obce a sami jsme se mohli přesvědčit, že i malé obce dokáží velké věci. A největší poděkování patří mému velkému kamarádovi dlouholetému Radimovi, s kterým spolupracuju a právě díky němu můžeme mít tak hodnotný kulturní program. Z Bělé Lenka Racko.